natáčí. Takže ahoj lidi, chtěl bych vás uvítat u mé hry, prostě hry GTA San Andreas. Multiplayer. To máš jedno. A hraje tady se mnou Minimoy. Nazdar. A právě děláme pěkné blbosti. A A já si jdu sehnat bráň. Magol se jmenuje Honzol. To jo. Všichni mě znají, mě nemusíš představovat. Já bych neřekl, já tě neznám. No tak teď už ne. Tady si vezmeme tu pistolku. Já sapík. Tak jedem. Počkej. Řekneš, že si mám vzít 4kolku, že pojedeme ze 4kolku. Já si to pak vezmu, hlavně mi nenadávej. Já si vezmu. Mé oblíbený dopravní prostředek. Já si vezmu něco jiného. Ne, Tak jedem v mém autě. Jedem v mém autě. Tak počkej chvíli. Nasedej bez keců. Hej, proč jsi bez povolání ty, bez děchu? Mám lepší. Řídím. Tak ale ne, že mi ho nabourání. No hele jako, to si to rovnáš. Počkej, jak tobě zajedu. Jo, koukej. Počkej, mám blbý pohled. Pojedem na ně. A pak si seženeš nějaký povolání. Já nechci povolání. Víš, jakým se blbě poznáváš na té mapě? No, a co? Pojedem za sanitkou. Za sanitkou? No, má povolání? Jau. A to neznamená, že... Je, koukej, tady jsme se vyráběli ty věci. Jo, už jsme ho přejeli. Jo, to víš. On jde za náma, takže jsme rádi. No to není naprat. Počkej, kde je ten? Jo, já jsem se splet, omlouvám se. A už ho mám rozplákaný, děsi. Nenadávej. Nechci vejít prostě. Rychle pryč, než to začne hořet. No, už to vozí, já se nemůžu z něj dostat. Dělej! Já se nemůžu hejbat. No, už to vybuchlo. Ne, já se furt nemůžu hejbat. Ty jo, já skáču, pomoc, jde po mně. Hajzleren. Ať chcípne, pomoc mi. On mě chce mlátit lopatou. Cípne. Co si to dovolil vůbec? Jo. Mě napadá. Bacha, on tady pracuje. To jsem ti ještě neřekl. Tě zabije, ještě si ublížíš. To je hajzl. Já ho zabil, neboj. Aspoň, že někdo se na mě zvětí. Počkej, hned jak vstane, tak hned se pomstím opět. Nebo ještě není tuhej. Tak to spodělal ty. A už mě zabil. Ne, všechny mé peníze, všechny mé úspory. Jdu na něj. Já tě vyzvednu, někde tě vyzvednu. Řekni, kde jsi, na letišti tě vyzvednu. Ne. A kde? Tam, kde se objeví. Mám být zdravotník, já budu zdravotník. No buď zdravotník, abych tě líp našel. Já si tady mezi tím něco zařídím. Zařídím si tohle a ještě si zařídím tohle. Vestičku, abych byl fešák, abych se líbil, víte co. Takže mám všechno. A můžu tam doletět vrtulník? Ne, to by nedopadlo dobře. Kde jsi? Vyzvednu tě. Počkej, to nevím, jestli seš ty. Budu spoléhat na to, že se nemýlím. No takže já to nespolehnu, protože se mýlíš. Ale nebuď drzej. Já. Ne. Hej, hezký drift. A ještě jsem ho ani nevyboural, to už jsem projel pěkných 100 metrů. Možná víc. Ty vogo, to je u tebe, ale... Už jsem ho vyboural. Budeš si muset tam dojet sám, já nevím, kde jsi. Hej, počkej, ty jsi, jo, už tě mám. Zůstaň tam. Já vezmu si lepší auto, jo, 4kolka by tam měla být. Vezmeme si Harley. Tak já se beru 4kolku, ty Harley.
to budu předjíždět. No, určitě. Tak si vem, jsou tady dvě. Jak chci jít tady? Ne, ty chceš Ty čtyřkolku. vole, mě se to vyplo. Vem si ju. Nebo pojedem na motokárách, vyber Mně se si. to vyplo. Ta hra. Jo. To koplo. Ale furt tady tvoje postava je. No taky, že on jsem tady něco... Já jdu na záchod. No, takže jsem tady, omlouvám se. To mohl stopnout, ale to už máš jedno. Mám no. Ono. Kedy za mnou? Ty Hugo, teď tam spalíš. Jo, aha, sorry. Nechci být prostý, já už jsem fakt... Hej. Už tady jenom to zase ty čísla blbý jsou na serveru. A já ho musím najít. Já už chci být FBI. Víš, že musíš někoho zatknout. A jak? Třeba když má hvězdičky. Já ho zabijem a já mu akorát Ale zabiju. nezatknout, víš? A to se dělá jak? Ne, že tam to nepraví. No, ty tam děláš machry. Jo, našel jsem někoho. Lump. Jedem na letiště. Teda záchránce, jedu tam pro tebe, zůstaň tam. Já nejsem záchranka. Tak ale tam, kdo jsi? Nic. No tak tam zůstaň na tom, kde se objevíš. Naskočíš hned za jízdy. A na čem jedeš? Na čtyřkolce. I tam nejsi. Něco jsem ti snad říkal. Já jsem to mluvil. Hej, stůj tam, já je tam pro tebe jdu. Vím, kde jsi. Už jsem u letiště, vím. Ty taky, že jo? No já jsem přímo na... Koukejte, co jsme tady udělali. Jsem udělal já z Minimoj. Já s minimojem. Exotic. Ale udělali jsme je většího. Můžeš vyjet z toho letiště. Ty si před, tak sorry, já si vezmu motoka, ne, nevezmu. Já si vezmu. Ne, tak já taky. Ty kde je tam ten, já jdu najít tam toho uprchlíka, toho vandala. Ne, on letí letadlem, on máš, ne, opět jsem zklamal. Doufám, že dlouho nepoletí. Konečně říkáš. Doufám, že je stejný řidič, jako jsem já. Doufám, že je stejně dobrý řidič, jako jsem já. Já jsem dobrý řidič, takže... Sám tam buď sticha, já tě slyším. No, kdo to tady jede? Tady jede nějaký magor. Dáme si zase ty zápasy. Ne. Nebo jo? Odmít si mě. Doručuju. Ne, jdeme ho vyhnat. Já si jdu vzít motokáru. Já vrtulník. Já ho jdu vyhnat. On letí teda fakt letadlem. Tak si jdu vzít tuto. On fakt letí letadlem. Jo. Tak pojď, já za ním letím vrtulníkem. No, s tebou neletím. No, nikdy jsem se nevyvolal. No tak. Kromě toho a toho. Aha. Já vím, kde je. Tak já se vezmu motokáru. On je tam, kde se objeví. U hasičů? Ne, proč by se ne? Jo, on ne, tam, ty záchranky, on je záchranář, víš.
Teď byl předtím hasič, co objevil. Hele, netahy za minulý časy. To byl jiný. Jo, jasně, to byl jiný. Jo. Alak, jo, dobrý. Au, co to je? On není Čech. On tam píše úplně blbosti do chatu. Puťa. Blbečku. Jsi naivní moc, kloučku. Zamordujeme, kde? Už tady je? Já chci zamordovat. Čipni, fuj. On na mě leží. Fko, nastupujem blbečku. Jsem se ho úplně lek. Blbec. Fakt je nás víc? No. Ty já mám vystoupil, tak. Fuj. Ale kam jsi? On má tam ten hnusný sprej. Ty, on si umí Nevzal. Dane, zabij ho. Teda mi nemají, dělej, jdi do něj. Teď mě chce zabít. No, dobrý. Zabij ho. On na mě použil slzný plyn. Ší. Už jsem ho zabil. Co? Ne, on... Fakt, že zabil, tak jedem na základnu jeho. Sypíš. Počkej, Že musím vložit prachy. zapomeň. No jo. Pojď jedem. Počkej, tak já jdu zatím napřed. Už je zase tady. Ty on furt otravuje. Víš vůbec, co znamená slovo soukromí? Hej, on má barák, hajzu. Ne, to není barák. Jdem tam taky. Nejdřív si doplníme život. Jako správných klucí. On otvírá garáž. Bacha! No, zabil jsem. No. To je šikaný. No. Testo. Jsem připraven na cokoliv. Bacha, blíží se. Ne, musíme jít za ním. A můžu si uložit ty prachy. Potom. Já tě budu krejt. Bacha, jde proti nám. Letadlem. No, on proti nám nejede, sra. Jede, on má tam ten divný stroj, jak si našel. Řídí ty vogo, řídí jak mimino. Ne, i mimino by řídilo. No, budu říkat báby. No tak Aha. báby Tak si z něj jedem. úplně děláme srandu. Asi pěš. Báby. Hej, teď ho zestřelíme z motorky, dělej. Báby jsou má dost. Šího. Tak to bylo nejlepší. Jedem za ním, dělej. Nesmí nám utéct. A ty motokáry nejsou takový. Bacha, jde okruh. Ne, jo, ne. On je v monster trucku. Kouk, jak mě dohání a já udělám manévr. On je v háji. Že stačí jenom, aby si ho podjel. To mě baví. To mě nemůže nic udělat, blbec. Bacha! Hej, co děláš? Mury. Za ním, bacha, ty tě zabil. Ty mi rozbil tu motorkáru. Já ho mě tady převálcuje. Ty gag, zmačkni G. Až bude u tebe. Ahoj, jsme tady dva. Záleží, co? Dělej, jdi do něj. Chci ti pomoct. Jdi za ním. Ty vole, ty tady čekáš. Bácha, běž
běž vodně, já tam půjdem střelem. Hej, dobře ty. Já ho zabil. Ne, to byl já. Tak už jeme do toho bankomatu. No za chvíli tak jo. Ty bacha, u nás dohání. Ne, ty vole, ty jsi strašpitel. Motorky, předposlední a jdeme, jedem. Bacha je u nás. Hej, víš, mě furt opruzuje. Harant. On je u tebe, že jo? On je tam, jedem za ním. Já nemám motorku. Tak si sežeň. Ne, jedem to. Teď víš kam, pojď, nasedej. Seženeš si práci, nelíbí se mi tvůj oblek. Já mě se líbí, takže práci si skánět nebudu. Jedem do bankomatu. A ty mě budeš krejt, mezi tím se tam nalazila. Ne, benzínku připadávat nebudem. Neptal se směla benzín, na to myslíš. Už tě znám. To jako jen tak. On vždycky, když vidí benzínku, jaký chce přepadnout. A to je to policajt. Neměj keci, mám jenom 5 hvězdiček. Naštěstí je policajt, právě mu to nejde. Neměj keci, mám jenom 5 hvězdiček. No, a víš kolikát? Já za 6. No, ty vlastně. Víš, jaký je pro mě úspěch, že nemůžu 6. Jedem za ním, připlav si bazinu. A jak se míří? Co má máčkou? No tam něco máš, no jako normálně. A já nevím. Je, našel jsem letiště. Já nevím, jak se dělá normálně. Hej, on je striptér. No to je prase hnusný. Ty vole. Berem si auto, s kterým ho máme šanci dohnat. Vyskoč, ty mentále. Já vyberu auto. No je, ty vole, já vzal, já se překlik. Jo, dělej. Tak zeď pro mě. Ne, běž Gčko, já tam doběhnu mezi tím. Já jedem blbě. Ty je ta prase striptérka, ty vole, to je jaký gay. To, co máš, jak máš výrobky. No jde v lodi, nebo co? Ne. Jo, seženeš pak loď. Když tady nikde není voda. Je, teď on je ve vodě. Já ho nejsem na vodě. Ty vole, on se furt portuje, nebo co, ty krás? No nejde dohnat. To se mi taky stalo, že ty já tě honil a ty nejdou třeba. Tam, ale mě zdál, že se portuješ nebo co. To spíš na... Bylo chyba v Matrix. Nebo on nejde tím malým autíčkem. Ty zajímavý byl, kolik jedem kiláků v hodině teďko. Tak. Jedem. Jsme no za chvíli hej, nějak jsme zpomalili. Dík more. Ping, drift. A jeden. Jsme šikovnej. Máme helikopteru, abys ho dohnali, pojď. Mě nezajímá helikoptéra. Už jsi u něj? Jo. Na tom helikoptéře. Ty jsi vyskočil?
A proto jsme zpomalili. Zrychlili. Až teď víš. Tyjo, já jsem projel okolo něj. Můžete mi říct lidi, co jsem to za člověka? Tady je. Dělej. Striptérku na ní. Děvku. Tak. To je svině, ona po mě střílí. Hnusná striptérka. Jí to rozflákám dřív, než se rozjede k kurvě. Kurva, blbá. Takový drifty, ne, naháním ti tam. Jo, dal jsem jí. Mně se nepovedlo pobět. Já jdu do banky. To bych chtěl taky, no. Já jsem vůl. Ne? Ne. Já se jdu pro výplatu ještě. Hej, já jsem teď projel kolem mý firmy. Teda mý práce. My job. Co mám od to? Česky, já. Kde zase? Tady. Jsem tu? Ne, nejsem. Výplata. Chci být ten, už, ten debil. Už jsem? Co chceš dělat? Ty jo, já mám letecký průkaz. Musím se začít i dělat. Může to je těžký. Řeknu kámošovi. Prdele, no. Tady je vedle mě. On je v limuzíně. Tak ho chyť, díky limuzína je pomalá. Ty si tak, když tě vidím, tak se mi chce brečet. Ty šikulo, kde jsi, tyjo? Dívej, teď ti ujede i v limuzíně. Tak jako já to tady jsem si tam napsal to Carmenu, vole. Jsem tě viděla, jak jsi za ním projel. Uměte, vyklíďte cesty. Ty vole, on najednou je zase tam. Rychle pryč! Zdrhej. Ty vole, zase je tady. Je výbuch. Kde je? Co? Nahoru. Kamenu. Tak nasede, já jedu. Tě naberu. Počkej, ale tak on je tady u mě. On je taxíkař. Ne, furt, ale u taxíkař. Dělej, pojď. Ne, já chci jít. Tak já se mu nadjedu. To je hajzl. Drsnej, kde jsi, ty kur. Blbá. Jak naivní ty dnešní mladictví. Tak my už asi budeme s tímto videem. Hej, nemluv jako na mě. Ty blesku. My už asi budeme s tímto videem. Co kecáš? Končit. Já ještě natačím, počkej, já musím dostat a pak skončím. No jako tady lidi nemají toho čas asi 20 milionů lidí.
Červo. My víme, jak jsi dobrý škola. Nenadávej. Co jsem ti řekl? Chceš mi nadávat, vidím tě už do výkonu. Nebuď prostej. Ty kráso, po mně někdo šije. Kde je? Jo, ona se někam schovala. Jo, to je tady ta svině. Dane na střeše, dělej, pojď sem. A na jaký? No na to tak u mě. No. Je to chybu. Na můj šupre. Myslíš čopru? Ne, náhle. Ty, ona mě málem zabije. Dělej, pomoc mi, mě headshotne. Jo, je tuhá. Ne. Ne jo. Se tam dostala, kurva. Zabil jsem jí. Fakt? Jo. Jo, dobře, ty tak už. Takže Tak dělej, bych se s doufám, tím videem s vámi chtěl rozloučit a v příštím díle zas čau.